Jak to udělat, aby emoce neničily naše vztahy? Možná první, co tě napadne, že bychom měli ty špatné emoce nějakým způsobem v sobě zpracovat. Tohle většinou dělá spousta lidí, že se snaží potlačit v sobě to, co by mohlo vadit. Potlačit v sobě frustraci, potlačit nějakou bolest, potlačit slzy, aby to nerušilo, aby to nevadilo. To jsme se ve výsledku naučili i v našem dětství. Nebreč, nemáš důvod, nevztekej se, teď to nic není. Prosím tě, na tom přece nezáleží. Zkrátka, možná i ty jsi slyšel či slyšela výchovné věty, které tě měly přesvědčit o tom, že co prožíváš, je vlastně špatně. A že by si se měl či měla cítit úplně jinak a vyjadřovat něco jiného, než co vyjadřuješ. A to jsou ve výsledku příčiny toho, proč i v dospělém životě se často za své emoce stydíme a snažíme se je nějakým způsobem zamaskovat. Zápasíme s nimi. Snažíme se cítit a vyjádřit něco jiného, než co se v nás skutečně odehrává. Maskujeme smutek. Potlačujeme v sobě frustraci a vztek. A teď co s tím? Možná si řekneš, ale to je přece dobře, protože co to komu pomůže, když třeba budu vzteklý či vztekla třeba i neprávem na ty, kteří si to nezaslouží. A to je pravda, protože my bychom měli být zodpovědní za své emoce a eliminovat jejich ničivou sílu. A například vztek může být skutečně ničivý, destruktivní. Na druhou stranu potlačovaný vztek je sebe destruktivní. A jak tedy s těmi emocemi zacházet? Jak zacházet s našimi pocity, aby nás neničili, ale současně, aby neničili ty kolem nás? Ještě také chci říct, že když potlačujeme naše pocity, tak tím ve výsledku i v našich vztazích neděláme nic moc dobrého. A proč? Protože ve vztahu způsobujeme odstup a odcizení. Můžeš si to představit tak, že když něco cítíš a zápasíš s tím a snažíš se to nemít, necítit a nevyjádřit, už tím se odcizuješ sobě. A současně, když něco prožívám a nedám to najevo ve vztahu, tak i ve vztahu začne vznikat proluka, odcizení nebo hradba. Je to skutečně jako přehrada, vlivem které se nemůžeme dostat k sobě blíž. A proto my potřebujeme, zejména v intimních vztazích, aby naše pocity byly součástí, i když jsou to někdy pocity složité. I když je to o tom ukázat se ve své zranitelnosti a bezradnosti, anebo je to o tom ukázat i svou frustraci. Proč není dobré potlačovat svůj smutek a proč není dobré potlačovat svůj vztek? Smutek? Například, je mi smutno a snažím se vypadat veselé. Můžu mít pocit, že mám kontakt s tím druhým člověkem? Nejde to. Naopak je velmi krásné, když si dovolím být ve smutku a někdo je tam spolu se mnou. Aniž by mě utěšoval ve smyslu, to nic není, to přejde, to bude dobrý, nebo mi radil, co mám dělat jinak. Ale jenom tam se mnou byl. Ve smyslu, to je v pořádku, můžeš být smutná, já jsem tady s tebou. Můžeš si to dovolit. Jo, to dovolení cítit a vyjádřit, co se pro mě skutečně odehrává a ta druhá strana to nehodnotí. To je obrovský dar. A proč je důležité vyjádřit i frustraci a vztek? No, protože když dlouhodobě potlačuji, že mě něco frustruje, třeba právě ve vztahu, a snažím se i sama sobě třeba zdůvodnit, že je to v pořádku, tak je to běh na krátkou trať. Já to nevydržím do nekonečna. Jde to jednou, jde to dvakrát, ale pokud je to něco, co se stále opakuje a já v sobě stále polikám něco, co mi vadí,
tak se ve výsledku dostanu do bodu, že si třeba k partnerovi vytvořím averzi. Pokud to, co mě frustruje, je něco v jeho chování nebo v našem vztahu a on se to třeba ani nedozví. A proto je velmi důležité, abychom byli upřímní k sobě, v tom, abychom byli upřímní i vůči tomu druhému. I když to někdy může být nepohodlné, i když to někdy může být bolavé. Ale když k tomu přistoupíme správně, tak to může být velmi posilující a propojující i pro vztah. No a jak ty emoce žít a vyjadřovat, abychom je nezažívali v té destruktivní formě anebo sebedestruktivní potlačováním, ale aby to bylo konstruktivní, aby to k něčemu vedlo, aby to vedlo ke změně. Co velmi pomáhá, je, bych to popsala jako vlastnit svou emoci, jako vědět, OK, tohle se odehrává ve mně, tohle prožívám. A v podstatě i tímhle způsobem to komunikovat. My, když jsme vzteklí a frustrovaní, máme tendenci mluvit třeba o tom druhém. Ty si to pokazil, ty si to udělala, ty za to můžeš. Ale když zůstaneme u sebe, vnímáme i komunikujeme v tom duchu, takhle já se cítím, tohle je moje, s tímhle si nevím rady, tohle mě tlačí. A když si dovolíme i tu zranitelnost, která je často zatím, tak to může být obrovsky zbližující pro vztah. Někdy sami zjistíme, že když si dáme tu práci jít k jádru naší frustrace, našeho steku, takže tam pod povrchem je bolest, bezradnost. A když tuhle část sebe ukážeme tomu druhému bez obran, bez kašírování, maskování, obviňování, tak to může být obrovským způsobem zbližující pro vztah. A proč je ještě důležité emoce ve vztahu vyjadřovat? Je to jeden velmi dobrý důvod. Protože emoce jsou palivem i pro sexualitu. Já říkám, potlačené emoce rovná se potlačená sexualita. Když se snažíme potlačit něco nepatřičného v sobě, tak tím bohužel potlačujeme i sexualitu. Tím nepatřičným, myslím v uvozovkách nepatřičným, to, že mě něco štve, to, že mě něco bolí a snažím se vypadat, že jsem v pohodě, tak já tím zastavuju svou energii, svou životní sílu a spolu s tím zastavuju i tok sexuality. Proto velmi často za odcizením v sexuální oblasti jsou právě dlouhodobě potlačované emoce. To, kdy já sama sobě nedovolím něco vyjádřit, anebo svým způsobem partner mi to nedovolí, protože to nepřijímá, protože s tím bojuje, protože mi říká, že na to nemám právo. Ale pozor, tady chci dodat ještě jednu věc. Někdy partner v podstatě zrcadlí to, jak já přistupuju k sobě. Takže když říkám, on mi to nedovolí, on mi říká, že na to nemám právo, je dost dobře možné, že někde v sobě já sama sobě říkám, to si nesmíš dovolit, na to nemáš právo, měla bys být v pohodě. A on to jenom zrcadlí. A to pak můžeme měnit hezky i tím, že sami sobě dáme to svolení, že sami sobě dáme lásky plnou pozornost v tom, co prožívám, v tom, co potřebuju. A ve chvíli, kdy já sama nebojuju s tím, co se ve mně odehrává, ale jsem s tím v míru, přistupuju ke svým pocitům v takové laskavosti, tak je velmi, velmi pravděpodobné, že i druzí lidé, včetně partnera, najednou budou mít jiný přístup ke mně, který bude také vlídnější, laskavější a plný porozumění. Proto vztahová práce není jenom o tom, že pracujeme na vztahu. To je samozřejmě velká část, kdy se učíme o tom, jak funguje muž, jak funguje žena, co to je mužsko-ženská polarita, proč máme odlišné potřeby v každodenním životě, v těle i ve způsobu, jak prožíváme a vyjadřujeme emoce a jak na ně reagujeme. To je jedna věc a je velmi užitečné a důležité se o tom učit. A to je vlastně ta část, kterou můžete pořešit na kurzu pro páry,
tím, že zkoumáte párová témata a učíte se jeden o druhém a o vztahu. A pak je druhá rovina, kde vlastně každý pracuje sám za sebe. A tam je velká část toho, kdy my léčíme svoje vnitřní zranění, kdy narovnáváme to, co se nám pokřivilo v sobě, většinou ještě, když jsme byli malé děti, kdy se učíme k sobě přistupovat laskavě a láskyplně. A i to učím zejména ženy v kurzech, jako je Láska je tvůj zdroj, který je o tom, abychom s láskou vnímali sebe, své pocity, své potřeby. A čím víc si této laskavosti dopřejeme vůči sobě, tím více ji zažíváme i ve světě kolem nás. A právě teď, pokud jsi žena, tak tě zvu do kurzu, kde ženy praktickým způsobem provázím tím, jak dosednout do lásky plné přítomnosti v sobě. A to je něco, kdy se pak mění celý náš vesmír, kdy se mění vztahy v našem životě, kdy se mění pocit, se kterým vstáváme a usínáme, kdy máme skutečně úplně jiný životní pocit, kde je víc lehkosti, uvolnění a spokojenosti. Kurz Láska je tvůj zdroj probíhá online a je v takové formě, že se každý týden otevře jedna lekce. Máme tam lekce, jako je láska k tělu, láska ke svým pocitům, vztah k vlastní mámě. A i tam si hodně žen nese velmi mnoho bolesti a i tento vztah lze léčit. Dokonce i tehdy, pokud třeba tvá maminka už nežije. A je pro nás velmi důležitý, pro naši ženskou identitu. Ono je dost těžké mít ráda sebe, když nenávidíme naši matku například, protože my jsme její součást. A tak my si svítíme na tato témata a i vlastní kreativity, seberealizace, hravosti. A je to video, které tě zasvětí do tématu, meditace, při které si můžeš něco prožít a akční kroky, které když uděláš, tak se něco začne měnit v tobě a v tvém životě. Co je na této skupině speciální, je, že naposledy ji budu provázet virtuálně, na dálku. Podporuju ženy v uzavřené facebookové skupině. Odpovídám na dotazy, které jsou pak nejenom ve facebookové skupině, ale i v členské sekci. Takže i ženy, které třeba nejsou a nechtějí být na Facebooku, se k tomuto obsahu dostanou. A je to velmi, velmi hluboká a posilující zkušenost, která změnila už tisíce ženských životů. A jak jsem zmiňovala, naposledy tento kurz budu provázet ve své přítomnosti a tím pádem ho můžeš zažít i v té síle, zejména pokud si dopřeješ i vstup do facebookové skupiny, kde můžeš být pasivní i aktivní, to už je na tobě, a je obrovsky inspirující číst si i příspěvky žen, jejich příběhy. Už i to je transformační zkušenost sama o sobě. A říkám to proto, že jsem těchto kurz už mnoho provedla a prošly mi tisíce žen. A vím, jakou sílu ženy díky tomu zažívají a jaké změny ve svých životech. Pokud tě trápí, že teď nemáš dostatek času, tak tě možná uklidní a uvolní, že k tomuto kurzu pak máš ještě přístup na celých 5 let. Takže se k němu můžeš vracet. A můžeš si ta jednotlivá témata procházet znovu, vracet se k meditacím. Z těch uplynulých let mnoho žen se vrací k meditacím, které v kurzu najdou, ještě i roky poté, co kurz skončil. A nebo využívají i sílu a podporu té uzavřené facebookové skupiny. A věř mi, že když se k tématu vrátíš za půl roku, za rok, tak ho často uvidíš ještě jiným způsobem a objevíš pro sebe novou inspiraci. Tak to je něco, k čemu tě teď zvu z celého srdce, protože už jsem hodně těchto kurzů provázela a vím, jaká je to síla a krása a moc se těším, až společně budeme opět u toho.